Nechci odsaď zpátky do Čech! A můžu si dát i nohu přes nohu. Nešetřete na miláčci, nešetřete. Je ten nádherný západ slunce. Sakra, sorry, máš? Že jsem to přerušila. Ne, tady něco, tady mě něco strašně řeže. Ne, ne. Dobrý. Dobrý. Jak prosím? Změň osvětlení, tam je červenou. Barva byla změněna. Ona tam mluví. Počkej. Dobrý. Hurá! Ahoj, já musím jenom v rychlosti, než přijede nějaký auto, protože to už bych tady nahrávat, to by bylo blbý tady se stativem a tak podobně. Jsem v Itálii, v Casnate con Bernate. Je tu 10 stupňů, takhle to tady vypadá. Je krásně, jsou 4 hodiny odpoledne. A bohužel, já vás asi zklamu, protože tohle video nebude o kamionech, ale tentokrát se zase zařadí do playlistu mezi sportovnější auta. Je to Mercedes, bílej nádherný diamant. A dostala jsem se k němu tak, že mě oslovila jedna krásná slečna, jestli bych si ho chtěla zkusit a natočit o něm video. Ona mi ukázala ženský pohled na věc. Já jsem totiž z oboru a tak mě zajímají koně, vaty, všechno kolem toho auta, prostě technický údaje. Já se vlastně pohybuju pořád mezi chlapama, takže jsem vlastně s ženou, slečnou, kterou jsem vůbec neznala, strávila celý den v jejím autě. Měla jsem tu čest, že mi ho půjčila, protože ho nikomu jinému nepůjčuje. Tak jsme poklábosili, já jsem si to vyzkoušela, něco jsme o tom natočili. A jenom se chci předem omluvit za to, že nám vypadly mikrofony v místech, kde jsme jeli na pumpu, kde nám Olga ukazovala, jak se tankuje skrz aplikaci, že natankujete do auta a nemusíte chodit ke kase, skrz aplikaci to tam odsvaknete, oni vám to strhnou z účtu. Jo, takže tohle jediný tam vidět není. Fuj, něco tady smrdí, co to je. No a už nebudu kecat, už to ukončím. Je ten nádherný západ slunce. Ten nádherný, já tak miluju Itálii. Já tak miluju Itálii. Nechci odsaď zpátky do Čech. Je to Mercedes CLA s paketem AMG, to znamená se sportovními doplňky, má obsah 1,5 a 115 koní. Jeho cena se pohybuje něco kolem 1 milionu korun. Tohle auto si ale nekoupíte kvůli sportovní jízdě, ale protože jste srdcař, stejně jako jeho majitelka. Sice má 4 jízdní režimy, kde si můžete i užít ostrou jízdu, ale je spíš narvaný luxusem a umělou inteligencí. Pro mě je to španělská vesnice, protože sama mám na autě švihadla místo elektrického stahování oken. Tohle auto je osobnost samo o sobě. Tak jdem na to. Tak jdem na to. Tak pojďte s námi. Už tady během dne je vidět to podsvícení. A to se dá teda taky barevně asi měnit, že jo? Mercedes, změň osvětlení vnitřní na zelenou. Jak prosím? Změň osvětlení, tam je červenou. Barva byla změněna. Ona tam mluví. A když tam chci fialovou, musíš do něčeho kliknout? Já to mám navolený, musíš s ním mluvit Mercedesy. Ale mně se to nechce, pořád říkám Mercedesy, tak to tady mám takhle na tom volantu. Ono mi to upozorňuje, že to auto je blízko mě, tak to píplo, jo. Teď ona se to hlídá. Jednou takhle jsem jela a to auto mělo odbočit a neodbočilo a neměla jsem na nic nastavený a to auto samo zastavilo. A změníme displej. Asistent, telefon. Ten displej, hele, už jsem to našla. To je hrozná šleha. Tady se můžeš ten displej změnit na sportovní, ale já ho teď změním na sportovní. A je sportovní. Vidíš to? Dále si ho můžu změnit. Různě si tady můžu navolit. Jak to potřebuju. Je to hrozně moc variant. Opravdu hodně to je tady.
koukám, volant je dotykovej, tam přesto jenom přejíždíš rukou, palcem. Dám si displej progresivní, mám tam displej progresivní. To už jsou takové maličkosti, musím říct, že to je Mercedes opravdu. Má hodně těch detailů, těch maličkostí. Já to mám ráda, někoho to obtěžuje, já to mám prostě ráda. Srdcařka. Dobrý, nebudem dělat kraviny. Nešetřujeme. Proč jsi koupila zrovna Mercedes? Za prvý Mercedes má strašně moc detailů a sedíš v Mercedesu a říkáš si, kdo si sedne do Mercedesa, že už nezmění značku a něco na tom bude. To je jedna věc, ale proč jsem si ho koupila? Byl to můj sen. Vlastně já jsem za totáče dítě, že? Takže mi do mého Mercedesa tenkrát to bylo něco. Ale my jsme si koupili, když jsem žila s partnerem Mercedesa a on mi ho nechtěl učit. On mi vždycky řekl, hele, nebudeš se chlubit cizím pařím. A nějak to možná i ve mně tak nějak zůstalo, ne? No, to mi řekl. A já jsem měla tenkrát malý auto, a když jsme jeli s dětmi, říkám, hele, pojď mi toho Mercedesa i větší. On, ne, já tě ho neučím. A tak jsem si řekla, jestli jednou budu svýho. Ale musím říct, že jako byl to velký zlom v mém životě, protože my ženský jsme takový, že prostě investujeme do rodiny, do dětí. A je to strašně krásný pocit. Pro mě to byl strašný zlom si pro toho nového Mercedesa jet a opravdu si ho koupit jenom pro sebe. A doporučuji to každému, ty ženský prostě, aby něco udělala pro sebe. Pro sebe. Víš, o čem mluvím? Já moc dobře vím, o čem mluvíš. To už, když jsi mi to říkala do telefonu, s jakým tónem hlasa si mi říkala, že jsi byla strašně nadšená a že jsi i brečela, když jsi ho odvážela ze salonu, že jsi byla šťastná, že jsi konečně po první životě udělala něco sama pro sebe. Chlap tě nechtěl pustit za volant. To je pravda. Jo, všechno, co jsi kdy měla, si věnovala svým rodině. Ale musíme je obhájit, abych ho taky nikomu nepoužila. Je mi to úplně jasný. Musím, jako chápu to. S postupem času promíjím. Chápu to. Já chci Mustanga, strašně moc. Tak tě natočím, až si poješ prostě Mustanga. To si píš, že o tom udělám video. To auto se dá ovládat hlasem, co jsem vám teď ukázala. Jasně, takže to ovládáš ručně a zároveň můžeš i na displeji. A nebo mu to můžeš teda zavelet hlasem. Cokoliv, já si takhle dám i rádio na tom displeji. Já tady mám svoje písničky, tady mám svoji hudbu. Tam si dám seznam, můžu to ovládat hlasem. Má to hrozně teda, jako ta hudba je bomba, to je jako, tady si nastavím veškerý osvětlení, tady si můžeš, jak se vždycky ptáš na to osvětlení, to se líbí mojí dceři. Barva, jakou chceš barvu, si nastavíš vnitřek toho interiéru. Ale to už jsou takové maličkosti, blbůstky, to jsou ty blbůstky. Tak to můžeš přepnout do toho sportovního režimu, ukaž nám, co to umí. Takže když do toho auta sedneš, tak vlastně máš čtyři možnosti, jak si to auto nastavíš. Já mám ekologický, já už jezdím na pohodu, takže mě to žere 4 litry nafty. Pak si dám komfort, to žere víc, to už je takový, to auto je nastavený na takový pohodlí. Pak je sport, to je to auto jako načipovaný, de facto, já rychlý zrychlení, všechno. Slyšelo to otáčky, jestli? No to slyšíte ten motor, že jo, to slyšíte. Může se to dělat za jízdy, pak je individuální a to ještě nevím, jak to nastavit, to musím nastudovat po nějakých nocích koronavirový akce. Jasně. Budu nastavovat. Takže to se dá různě. Tak jsou krásně vidět ty otisky teďka, víš, na tom displeji. No to, když jsem kupovala, tak řekli, hlejte se, to budete ovládat hlasem a jenom občas otřete displej. Já bych chtěla ukázat, že to auto jezdí i samo. Tady si nastavíš, dám nohy z plynu a nastavím si tady limit. Takhle si nastavím, tam je jako jak vzdálenost od auta. A jestli tam dám třeba 130 a teď se nějaký auto přede mě zařadí a ono se toho auta chytne. Ale to mají taky všechny auta. Já se přiznám, že to začínám teď hodně využívat, protože jezdím i unavená, člověk je unavený. Nahodím si tam tohle, když mám třeba hodinu za sebou jízdy a ono si to hlídá to auto přede mnou. Ale to už má většina aut. Musíme ukázat tuhle tu chloubu. Proč jsem si to auto taky koupila? 6 let záruka. 6 let záruka, tady máte SOS. Cokoliv se mi stane, tak já vlastně tady zmáčknu SOS. To když jsem zmáčkla, tak hned mi volali zpět. A tady můžu zavolat takhle do Mercedesu. Teď už se mi na displeji, už volám do Mercedesu. Když potřebuju pomoc nebo cokoliv se stane, třeba na tanku benzínu, na vťáku. Jo, a oni se teď to musím ukončit, tam se to posílá, že mám nějaký problém. Jo. Takže jsem to rychle vypla.
To se najde nejbližší Mercedes a to platí i ve Francii, v Německu, všude. Já jsem měla dva Peugeoty a vždycky, když jsem měla prostě do ciziny, tak se mi něco na cestě stalo. Proto jsem zvolila tuhle tu volbu, že vlastně mám tady 6 let záruku, 6 let ty, prostě jsem v klidu, já nevím, jak to mám říct. Aha. Je tichounkej. A působí hrozně luxusně. Jo, ten display to vidím poprvé v životě, něco takového. Sportovní volant, všechno v kůži, bomba úplná, to je zase něco úplně jiného. A moc bych si chtěla zkusit ten sportovní režim. Teďka jedeme na jaký? Paní krásná majitelko. A si nastavíš, jaký chceš sport? Sport. Dávám sport. Jo, a hned slyším, jak se zvedly otáčky. A už mě to žene vpřed, ale bohužel teďka už jsme zase v obci, takže musíme brzdit. Jo, a dokonce, hele jo, ještě ani nemám pajdu a ono se zdá, že prostě v tom autě ani nejedu rychle. Jeli jsme 70 a já jsem měla pocit, že jedeme 40-50, tak to tady prostě působí pěkně, bezpečně. A jak je to tichý hlavně, tak se vůbec nezdá, že to auto jede rychlejc. Hele, počkej, já jsem měla odbočovat, ne? Teď. Zkusíme mu dát trošku plyn. Jezdí dobře. Je tichej i na ten sportovní režim. Prostě luxusní auto. Luxusní bytý auto. Na ten sport je to teda jakoby načipovaný. A jak se ti sedí? Sedí se mi dobře. A mám pocit, že to je tak akorát pro mě, že já jsem malinká. Mám 158 cm. A ty záda mi to přesně kréže a jako já nevím, kdyby si sem tady sednul teďka Martin, tak já nevím, jestli by mu to ty záda pěkně pokrylo, ale mě teda úplně naprosto. Tam, kde mi končí záda, tak tam je vlastně ta opěrka, tady ta boční, jo, takže ty... Já říkám, že to objímá madla lásky. Madla lásky. Jo, ta sedačka mě hezky objímá a tak mě jakoby v těch zatáčkách dobře drží, no. Jo, tady vlastně můžu asi to, ne? Zvedni to nahoru teda. Zvednu to nahoru, tohle svý ovládání. A zeptu se, jaký datum. A můžu to pustit, jo? Jaký datum? Kolikátino je? Jaký je datum? I didn't get that. Could you try again? Anglicky mi to odpovědělo. Ale já chci česky. Jo, posledně to nerozeznalo. To nejsi ty. I'm not sure I understand. Jo, ono to musí. Takže to je jako na tebe, jako na majitelku, jo? Aha, takže kdybych to ukradla, tak já se ani nemůžu zeptat, co je dneska za den, takže to auto se ani nedá ukrást. Ono se mě nadalo, můj hlas, to je umělá inteligence. No a kdybych chtěla teda svůj hlas, kdybych chtěla, aby to ovládalo i tvůj, i můj hlas, tak se to musím nějak naprogramovat i já? Takže majitelka tohle auto teprve poznává, takže to je půl roku. Půl roku ho má. Takže já i věřím, že všechno, co to auto má v sobě, že ani člověk nemůže pořádně projít a za... A to je, že to poznává, že to vždycky něčím překvapí. Přesně tak, že se s tím autem prostě člověk nenudí. Hmm. Že je furt co objevovat, protože mám tady jenom základní displej před sebou a jako úplně mi z toho přecházejí oči. Vím, že kdyby to auto bylo moje, a kdybych s ním pravidelně jezdila, tak bych si s ním hrála, přesně majitelka mi řekla, že vlastně to študuje, když stojí někde v zácpě nebo něco v koloně na semaforech, jo, že se do toho podívá, nebo něco za jízdy, to určitě nejde. Majitelka auta není zapojená na mikrofonech, takže mi krásně radí, vy to neslyšíte, takže nápověda ze zadu. No, ukazuje to trasu, jo, kolečko navigace a tady to jsou hodiny. Ukazuje to analogické hodiny. Dobrý. A vidíš, já bych si to spletla s otáčkou měrem, protože jsem se na to pořádně nezadívala, že jo? Není potřeba. Otáčku měrem, není potřeba. Tak, a my to máme do cíle 10 km. Takže jsme se s majitelkou shodli, že když vepředu sedí malí lidi, tak já... Vlastně i s Martinem, který to tohle natáčí a je dost vysoký, tak se sem vejde. Ale kdyby už vepředu seděl někdo větší, tak už bude mít na kolena tady míň
místa. No, ale jako já, i kdybych byla vyšší, tak je vidět, že tady mám pořád před sebou dost toho prostoru, jo, a můžu si dát i nohu přes nohu. Má to tady držáky napití, jo, koženou opěrku, i ty sedačky vzadu jsou hodně pohodlný, jo, takový do sportovního stylu hodně. Takže. No, je to tady pro tři lidi, jeden, dva, tři, jo, pro tři, no. Tady pro nějakýho prcka, možná pro mě, ne, kaž. Dobrý, no. Jo. Proč ty prostřední sedačky vždycky dělají tak nepohodlný? Nepočítaj s pátým pasažérem, sakra? Tak prosím tě, ty jsi říkala, že ti lidi, a dá to svým způsobem rozum, nechtějí pouštět na křižovatkách. Vidějí, že máš Mercedesa, nikdo tě nechce pustit. Měla jsem Peugeota, nebyl to takový problém jako s tím Mercedesem. Když se potřebuji zařadit do kolony, asi to tak je, nevím. Já to tak pozoruju taky. Z jakého důvodu, nevím. Je to z důvodu, že si lidi myslejí, že jsi z bohatlice, že to auto máš od svého přítele, že jsi ho s prominutím zasloužila nějak jinak než vlastní silou. A to už jsou stará. A tak nemají potřebu tě pouštět na ty křižovatce. Ty si počkáš, ty jsi bohatá, ty si počkáš. Já si pamatuju, tenkrát jsem na křižovatce pouštěla Ferrari. No. A pak jsem měla vůči sobě takový divný výčitky svědomí, ježišmarja, boháč si mohl počkat, já přece můžu být někde o dvě vteřiny rychlejc. A přesně, a pak jsem si řekla, ale jak to, všichni jsme lidi. A já přece nevím, jakým způsobem on si na to Ferrari vydělal. Jo, vlastníma silama. Nevím, a je to blbost. Tohle jsou prostě pro mě hnusný předsudky, které už jsem se naučila taky nedělat. Teďka, když se budeme bavit o těch kamionacích. Já tě skočím do řeči, že mě pouštějí Mercedesy. Když jede Mercedes koloně, tak já vím, že zastaví a jako ten mě osobák. Pustí. Osobák, jo. No, ten mě pustí, jo. Ale ty jsi chtěla říct, že já pouštím ty kamiony. No, ty jsi mi faltě. Já jsem řidička, já hodně jezdím, hodně cestuju do Španělska, takže mám naježděno a prostě vím, že ten kamion, když stojí prostě na ty křižovatce, že musí mít nějaký odestup, aby se tam mohl vytočit. Takže já je pouštím, prostě cítím s nima, proto to tady spolu taky točíme, aby měli kluci na co koukat, aby si nemysleli, že právě se nudíme nebo to, ale aby si měli na co koukat. Víme, jaká je to těžká práce. Obdivuju tebe, obdivuju ty chlapy, vím, o čem to je. Hodně jsem cestovala, hodně jsem viděla, jak zastaví na pumpě, utahaný, víme, o čem mluvíme. Takový cirkusácký život, prostě, no. Žijete v autě, no, já taky de facto žeru do Španělska, tak žiju v autě, no, takže to znám. Takže paradoxně, tebe nikdo nepouští a ty pouštíš, koho můžeš, pouštíš vlastně, jak osobáky, pouštíš i kamiony. A tebe nikdo pouštět nechce, protože máš takovýhle auto, no. No jo, no, to je prostě lidstvo, takhle my fungujeme. Prosím tě, ty jsi mi teda říkala, že to má všude možně kamery, nebo má jenom jednu, ty jsi mluvila o nějaký kameře na kufru. Pamatuju si to dobře? Jo, to se mi stává, že mi říkají, že mám rozbitý znak, ono to zvedne se ten znak a vyjede kamera. Co to půjdeme podívat? Jo, tadyhle je vlastně pod tím znakem, je vlastně kamera, ta vyjede. To bylo vidět, jak jsi jezdila, že to je schovaný, to ta kamera vyjede. Počkej, jak jako vyjede? Já ti to ukážu. Kde ona je zabudovaná? Zavři to, já ti ukážu. Jo, tak proto jí říkají, že si to nevyklopila, nezaklopila, nezavřela. Aha, dobrý. Lidi tě zastaví, že je rozbitý znak, že ti tady takhle plandá, přitom je to vysunutá kamera. No, bomba. No. A přední kameru to má kde? Víš, kde jí má? Nebo no to nevíš? Ani nevím. To určitě žádný znak nevysouvá se, ale to nevím. To upřímně nevím, kde je kamera přední. Dobrý, takhle. A to právě hodně, aby se neotevřela. Jo, takže ještě víc jsem měla, dobrý. Dobrý. Tak prosím tě, ty jsi mi tady ukazovala nějaký deníček na vzpomínky, nebo ty jsi tam zapsala svoji první vzpomínku vlastně? Ne. Mercedes, když si koupíte auto, to musím ukázat ty detaily, protože to telefon, musím tak. Tak dostane i album. Každý auto má svůj album. Takže tady je teda detail i tuštička, takže tady vlastně vidíte, já jsem to neviděla, si tady zapisuju, jak jsem si pro to auto dojela, tady je jeho první pokuta. I s rouškou. Jeho první pokuta. Dobrý. Prostě si takhle zapisujete prostě ten vzpomínky, auto má prostě myšlenky. Album. A to se mi na tom Mercedesu líbí, to už dostanete k tomu autu, jo. To je taková maličkost prostě, ale
Další je ta aplikace, teď mi to ukazuje, já nevím, jestli to vidíš. Je to propojený s hodinkama. Mm-hmm. A já si to teď přes mobil, tady se mi to objevuje. Já si to teď zamknu přes mobil, dveře a máme otevřené dveře. Jo, jo. Jo, a já to teď zamknu. Zamknout. Zapalování zapnuté, máme zaplý. Nemůžu. Jo, takže výborný, ale hlásí jo. To úplně všechno, koukám. Jo, takže teď to nejde zamknout, protože to hlásí, že zapalování je zapnuté, bomba. Jo, ale můžu si to zamknout, jo. Ukazuje to servis, je to všechno napojené, kdy jdu do servisu, jo, kolik procent, ukážeme i pneumatiky, kolik mám v jaký, na jakým kole a tak dále. To je tato aplikace. Takže se nemusíš vůbec o ně starat. Tak klidně povídej, jak ti to padne. Chtěla bych poděkovat touhle cestou, že za prvý jsem ráda, že jsem se s tebou setkala, jsi velice příjemná. Mě bylo taky ctí. A chtěla jsem poděkovat strašně na Chodov do Mercedesu panu Holému, který mi toho Mercedesa prodal a byl ke mně velice profesionální, protože pro ženskou je stres jít si kupovat úplně nový auto. A musím říct, že byl totálně jako opravdu byl profesionální. Moc hezky se o mě starají. Dostala jsem i od Petra. Z lakovny jsem dostala barvičku na takový malý škrábance. Můžu se to podívat? Nesmí být na sluníčku, protože stuhne. Ale asi si přijdu ještě pro další lahvičku, protože občas... Používáš to? No tak jako to auto je nízký, takže občas... Někde štrejchneš? Občas. Znám každou jeho vrásku, bych to asi tak nazvala. Jo? Hezky, takže hezky. To tak jako zamaskuju a to. Takže, ale jezdím opatrně, nebojte. No a na závěr já bych teda ti chtěla poděkovat, že jsi se mi sama od sebe ozvala, protože jsi mě vlastně našla a nabídla si mi svezení v tomhle novém krásném autě, takže já ti strašně moc děkuju, já ti podám ruku za já to, tě že... obejmu. Já jsem ráda, že to pro ty chlapy děláš a prostě já jsem ráda, že mají na co koukat. Děkuju, to je strašně milá ženská tohleto. A vy? Ne, i Martin je perfektní. Mě tady teďka začalo něco pálit, já jsem si nevěděla, jestli tady mám tady něco. Sakra. Sorry, máš? Že jsem to přerušila. Ne, dobrý. Tady mě něco strašně řeže. Ne. Dobrý. I Martina musíme pochválit jako dobrýho kameramana. Jo, děkujeme. A tak to můžeme otočit teďko na tebe, ne? Počkej, já to otočím na tebe. Počkej. Natáčíme, jedeme, jo? Jo. No a já bych vám chtěla říct, že teďka mluvím teda k ženám, jestli máte nějaký svoje auto, který jste si vydobili a máte nějaký svůj příběh, ať je smutný nebo veselý, a chtěli byste o tom natočit, a teď apeluju opravdu jenom na ženy, tak se mi ozvěte, jak jsem říkala už v autě, když jsme jeli, na e-mail amazonka.truck@seznam.cz a já za váma ráda přijedu. Tady s Martinem. Dobrý. Hurá! Krásný to bylo. Krásný.